Co máš? Tak, vezeš to. Tabák, ne? Kde pak tabáček, Floriáne? Ani sacharin. Zbývou petrolej a hřebíky. Sám bych hulil, až bych brečel. Tak slazuj. Napijeme se. Než padne noc, rád bych dojel na Berhov. A co se tak telepeš? Florián, dějí se tu divné věci. Víš, co jsem potkal u Hartlovýho dubu? Ne. Jeptišku. Ano, tak to bývá. Niech tvoje widzą mnie toperza. A ty jeptiszku. Vio, Vio, Bobku. Vio, no tak Vio. Na noci ten wikýř zavří, Florián. A skąd by się tu wzięła zakonnica? U nas Chrystus Pan już dawno nie ma nic do roboty. Nebijte mě! Jako se nehanbíš! Prosím vás! Jak už kradeš, to nekřiv, nebo se přinajmí modlí! A ty je skąd? Já jsem se ztratil. Breslau, na nádraží. Byl nálet. A tu robisz co? Já jdu domů. Do Ostružny. A to je ładny szmat, drogi. Chodź. Możesz spać w chlewiku. Zbudzę cię, jak będzie rano. Já vám za to pořežu dříví a nanosím vodu. Taki wróbelek. A co to za buty? Byłeś we wojsku? Tak, pane, nikdy. Ani do hájot mě nevzali. My jsme jenom takový Volksdeutschi. A, to się ciesz. Byłoby gorzej, jakby ci duszę zabrali. Chodź tu.